Tak, já když jsem přišel na ministerstvo, tak jsem dostal od paní Dostálové takový papír stav ministerstva. Včetně teda, včetně této tíkající bomby. Včetně tíkající bomby. 1.8.2020 teprve vzniklo oddělení, které mělo řešit digitalizaci stavebního řízení. V tom oddělení byly postupně zaměstnáváni různí lidé, kteří vydrželi 2 měsíce, 3 měsíce, 6 měsíců, 2 měsíce. A ta poslední zaměstnankyně na svém Twitteru psala. Je to pravda, mít sama zodpovědnost za miliardy mi už nedá spát a proto na MMR končím. Já jsem postavil tým, který má 16 lidí. Tu architekturu, která byla stará, nákladná a vůbec nevyužívala ty systémy, skutečně bačoval ten pan Štefl s nějakýma firmama z oblasti IT. Byli připraveni, že za ty systémy, který ten stát má, za ty systémy se utratí až 1,6 miliardy. My jsme předělali architekturu. Ta architektura byla schválena. Kolik to nakonec bude stát, když to bude stát 1,6 miliardy? Já si myslím, že to bude stát asi čtvrtinu, kdyby se to jelo tím systémem, který jsme vysoutěžili. A já vám dám jednoduchý příklad. Původní architektura předpokládala evidence elektronických dokumentací. To je jakási spisovka, datové úložiště, které bude stát včetně hardwareu 393 milionů korun. Očekávaná cena v soutěži ovšem byla desetinová, 33 milionů korun, do které se přibližně vešly všechny ty, který jako splnili ty podmínky toho výběrového řízení. Znova to opakuju. Nikdo to tam nedělal, já tam mám 16 lidí, udělali jsme novou architekturu a soutěžili jsme. Myslím, že ty výhrady jdou i mimo tu firmu, co to napadla, která v životě nedodala žádný software, ty dodávali tiskárny někam na ministerstvo spravedlnosti. Takže bude to k 1.7. naběhneme a bude to umět stavební řízení, tak jako budou používat stavební úřad. A kolik to tedy ušetříte v rámci státu, protože to je zajímavé i s digitalizací, konsolidací veřejných rozpočtů, protože se ukazuje, kolik to nakonec stojí a vy jste na to měl vyčleněno 1.6 miliardy, jestli se... No, já si myslím, že se to dá dodat za čtvrtinu té ceny, což ukázalo i to výběrové řízení, kam se přihlásily dvě firmy, nakonec jedna vyhrála s lepší cenou. Tím, že se dobře navrhla architektura a ten proces se hlídal a na straně zadavatelů bylo know-how, které tam často chybí, tak ta zakázka byla vysoutěžena za třetinovou cenu. Když to říkám takto. Samozřejmě to dodávání, já bych chtěl, aby ve státě byli odborníci, kteří umí dát zadání, což pan Štefel byl možná odborník na jiné věci, ale na této. A na základě toho vám soukromý segment dokáže do té soutěže přihlásit takový řešení, aby ten stát to prostě nestálo ranec. A tady se ukázalo, že ten systém byl prostě nadizajnován tak, že se řeklo, kolik na to máme, 1,6 miliardy, tak co za to dokážeme udělat. A tohle to je přístup, který já prostě odmítám. Já chci, aby stát, který má komponenty, který umí sdílet, který má spisový služby, každý úřad, tak je do toho prostě zapojil a nevytvářel s každým dalším softwarem znova celýho toho molocha. Takhle se přece dělá digitalizace. Davide Marku. Tak já myslím, že to je hezká ukázka toho, že bychom se měli opravdu v tom procesu dívat se na to, jaké jsou ty finální cíle, jaké použijeme nástroje, a ne na to, že máme někde nějaký zděděný rozpočet a v tom jedeme do nekonečna. Takže opravdu to je hezká ukázka toho, že ta efektivita může v těch provozních a investičních výdajích najít velké částky. My když hledáme, kde v té fiskální konsolidaci najít další prostředky, tohle je to jedna z cest. A je to cesta, kterou nutno dodat, že je zdlouhavá. Nikdo si neudělá sám na sebe takový audit, aby nenašel velké úspory. Ale bude to nezbytná cesta, jak zefektivnit fungování státu. A právě ty digitální nástroje můžou být velmi nápomocné, jak nejenom v této oblasti, ale obecně na všech rezortech. Ukázat na ty neefektivity v provozních výdajích, kolik lidí tam vlastně pracuje zbytečně, kolik v těch činností se dá nahradit moderními nástroji. Tady v tom úsilí plně podporuji vládu a myslím si, že to, co dělá pan Bartoš, je správně.